Nechceme. Jo, urán, no to víš, že jo. 205 máme. A je, záplavy. Kde to máme? Je to na severu, ok. Tisíciletá voda, no, to je hezký. A ono nás to celkem minulo, 205 a máme 210. Hezké, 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 pojďme, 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 pojďme. Malíři teď můžete malovat, hudebníci můžete skládat, spisovatelé můžete psát, máme muzea. Máme všechno, co jste si kdy přáli. Pojďte, pojďte, pojďte blíže. Ti doktora, hezký večer přeji, to jsem nečekal, že tě tu ještě najdu. Já sám jsem to nečekal a už jsem to plánoval xkrát vypnout, ale jsme na prahu konce. Možného. Možná možného konce. A uvidíme, jestli se nám zadaří dneska. Akvárium. Další kolo. Jo, on tam mi dává ty koncerty. Ne. Tady, Kanaďan. Au. Jo, jo, to je zase na severu. Achievement jsem dostal. To není hezký. A velkou osobnost máme. Dobrá, dobrá, dobrá. Tak, tohle se poškodilo, to není hezké. Tak, teď máme tebe, to můžeme sem, ty mi skládej, jasně. Brillante, false brillante, Frédéric Chopin. Hezké. Opeře v Sydney. A máme velkého inženýra, no nádhera. Co bude dělat velký inženýr? Bolšoj Theater bychom mohli teda udělat asi někde. A nebo můžeme něco jiného, můžeme Broadcast Center, to určitě chceme, takže takhle. Inženýr, co dělá inženýr? Amenity for this city, housing for this city. Amenity je tady dobrý, housing by to možná chtělo, ale... Moc populace, málo housing všude. Mm-hmm. Lidi nemají kde bydlet. Monete, namaluj mi něco. To je krásný. Impresionismus se mi vždycky líbil. Moc krásné. To je asi můj nejoblíbenější malířský styl, impresionismus. Pak hnedka baroko. Barokní obrazy. Caravaggio. To je něco. Jo, jasně, dokud to nedělám, tak nejdu stát, tak jsem za studií nevečeřel a nespal až do ráno, když jsem byl naštvaný, unavený, hladový, ještě spát, jo. Hold, je to cívka, ještě tak jdu spát, přesně. Cool. ...50% produkce pro obrovské roboty smrti, Giant Death Robots. Já jsem si myslel, že to bylo docela jako vtipný, že to video na YouTube, který na mě vybaflo, že to je jako nějaký sranda mod nebo něco, ale oni opravdu tam jsou roboti smrti. Oh, to je krásný. Monet. Štrnáct kol, blíží se to, pojďme na to, můžeme něco ještě, můžeme sakra, tady můžeme seaside ty, potřebuji další buildry. Chce vrátit Estevana.
30 diplomatic power. Nope. Jenom abych ho naštval. Jenom abych ho naštval. Nám strašně teda já mám strašnou nevýhodu v tom, že my nemůžeme obchodovat teďka s nikým, že jsou na nás všichni naštvaný. To je docela jako pitomé. Oh. Kurňa. Prostě... Tady by šel udělat Seaside? Tady nejde udělat Seaside, takže tady nejde udělat Seaside. Plains. Tady jsou hills, tady to určitě nepůjde. No nevadí, stejně potřebujeme, aby opravil. Make a dedication, co máme? Normal age, ok. To arms, ne, sky, and stars bodyguard, lies, and a spy operation, artifact extracted. To jsou tak jako docela už na prd těžce. Gain one aerodrome building, construct gain in each time. To je spousta věcí, co můžeme dělat. A jak jsou na tom ty světové hry? A je. Na světových hrách vede kupé, to vy to nevidíte. Kupé má 200 bodů, já mám 29 na druhém místě a jinak všichni má, pak Matyáš má jeden bod a všichni ostatní mají 0. A my to docela potřebujeme asi, takže já, protože tam je odměna je 2 turism za každý kampus. Což je docela fajn, takže mi dáme tohle to, což je, ne, train athletes, tohle. Což by nám mělo dát bodíky nějaký, no nevím, jestli to stíháme ještě. Stíháme, když to dáme ve všech městech teďka. Tady nám to zaplavuje, stoupají ty hladiny oceánu, tak se to tady zaplavuje všude, to je hnus. Nás to docela... Jep, To se nedá postavit. Kurník, to se nedá postavit za to. Tam, kde se to dá změnit, tak tam to změníme. Bude asi v pohodě tady. Dobrá. Stejně tohle člověk řekne jenom dobré strategie za tebe Total War. No určitě, to... Mně se to třeba stává u Cities, ale tam je to jiný, že jo, protože tam není kolo, ale že prostě u toho skejsneš hodiny a hodiny. Respektive se zapneš hru a pak se podíváš za chvuku na hodinky a je opět hodin později. No, v Upsale jsem to měl postavit asi hnedka, teď už možná bude pozdě, Envoy, my jsme všude suzeriáni skoro, teda ještě tady nejsme. Ale teď už jsme, takže to naštve Roberta teda. Jaj, to nám zničilo ten resort, no do prkínka. Ale tady stavím stadion, to nemůžu přerušit, to jsou dvě kola už jenom do stadionu, jak jsme na tom 226. Parkínka. To jsou nějaké nekvalitní hodinky? Jop. Asi se... Ano, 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 už to je znova do kolečka, všichni nám budou tady nadávat. Ne? Ok. Zase dohrálo? Zase to dohrálo. A...
vyskoumáme lasery. Jak další kolo? Já nechci další kolo ještě. Zpomalujeme. Tady až dostavíme to Marakana, tak to bude taky docela pecka. Počkej, my už zase nemáme... My už zase nemáme kam dávat ty naše umělecký díla, no tak to je výborný. Kolik máme? 230. Třeba ještě 47 turistů. 47 turistů. Gilgamešovi bychom měli udělat koncert. Počkej, tam byl ten. A co je tohle? Future Civic. Okay, jo, to už jsme na konci. Jsme největším producentem. Ups. Ale já jsem se chtěl podívat sem, protože scientist je nám teďka na prd, takže tam dáme, tady bylo, myslím, že turism něco. Turism from other players is reduced 20% versus your civilization. To doufám, že dělám správně. Ko máme? Obchodníka a admirála. Tak, obchodník může dělat co? Must be on a completed campus. Campus districts. Provide 10 tourism. Wow. A ty mi dáváš... to je mi asi úplně jedno, ale uděláme to. Tak a... Flood barrier. 31 kol. To je strašně dlouho. Sewers. Další kolo. Produkuje strašně moc toho turismu. Wilfried. Hudebník, skvělé. Produkce... 61 kol, to asi nemá cenu úplně. A jinak tady máme... To už nestihneme vytrénovat atlety. Koho jsme? Antonín Dvořák. No, Novosvětská, no. To je krásný. Počkej, já potřebuji ale... A Tondu Dvořáka tady v opeře, aby mi to tam tematicky uzavřel. Ne. Kolik máme? 240, potřebujeme ještě 40. Jaká bude změna? Potřebujeme 38, ok. Dobrá, to by šlo. Mám tady Theater District, já tady nemám Theater District, co? Co je to? Je to Theater Square, jo, to potřebujeme opravit, no ale to až pak. Koho jsme to zase naverbovali? Generála. Georgi Žukov. Ok, Žukova. No to kecej. Co děláš? 50 flaking for all land units. Ok, commercial hub, aquarium. 4 kola dokonce stihneme ještě vytrénovat ty atlety. To bychom teoreticky mohli, kolik máme bodíků, 91. Tak to nic. Tak to je k ničemu. To neuděláme.
No teoreticky, no. Nevím, necháme to být, uvidíme. 244. 244 na 281. Ty konce u těchto civilizačních strategií jsem neměl nikdy rád, už je to prostě jen otázka času počkat kol. Tady určitě no, tady už je to fakt jako otázka asi času. 33 a 7 kol. Ale otázka je teďka, protože v klima, víš, tak závodím s tímhle s tím teďka v podstatě, protože důležitý budovy, kterými produkují nebo dávají ten turismus, jsou na pobřežích a pobřeží budou zaplavený, takže to je docela napad. Já musím na záchod, vydržte chvilku. Co jen tohle? Počkej, to fakt nemáme jako co dělat. No proto. Serenáda pro smyčce. Tematizovaný. Cool. Ale tady by to chtěl buildra. Jde v cívce stejně jako v AC, co myslíš AC nebo jiných AA her, koupit boost za zkrácení doby hraní? Ne, ale máš tady lootboxy, můžeš si koupit nový skiny pro města. Asi tohle? Recommission nuclear reactor. Allow the recommissioning of nuclear reactor to increase safety. Jediné, co mě štve třeba na té civilizaci, že takhle v posledních těch, nebo v posledních, ke konci, v druhé půlce, je tady spousta věcí. Jenže už se tak blížíte jako ke konci. Že já nevím, no, možná to hraje větší roli na vyšších obtížnostech, ale prostě teď mi přijde jako, že... Může být i nukleární, nehoda. Jo, to jsou tři kola, protože to jsou dokonce tři kola, takže takhle. Já myslím, že to, jasný, okej, už to chápu. Nukleární podorku by to chtělo, nebo jadernou podorku by to chtělo, abychom mohli... A sousedství by to rozhodně chtělo tady někde nějaký udělat a pravděpodobně to uděláme asi někde zde, protože... Tady jídlo tolik, tady máme kolik jídla, tady máme málo jídla, ty bláho. To je docela tragédie, ale. Olala. Ale já to potřebuji udělat tady, protože potřebujeme 4 minimálně. A tady, protože tady je méně jídla. OK, yes. Můžeme to opravit ještě, nebo to je fakt zatopený. Byl asi fakt zatopený. Theater Square, tady nemáme vůbec... Dobrá, postavme to někde... Kde ale? Zde třeba... Guvernéra... Jo. Jak jsme na tom? Už to zase stouplo na 41 kol, do prkínka. Možná bych měl dělat něco, ale já nevím, co bych měl dělat, aby se to... I když proč potřebuji peníze, když jich mám tolik. 254. Už je to zase 38 kol. Vedeme na skóre, ale to je dobrý zatím. Manhattan Project dokončen. Stavíme atomovky.
No, to se nedá opravit, to taky ne. To je zatopený, okej. Okay. Já myslím, že jsem to náhodou nezapomněl v rámci... V rámci toho útoku tady těch bouřenců, nebo co to bylo. Já nemám ale žádného spisovatele, to je problém. A spisovatele jsou... Ne, nejsou. Budeme mít příští kolo. Noise. Velse. H.G. Wells. Assassin's Creed. Ty rockový kapely bych možná měl nějaký udělat teďka ještě. Vidíme, zkoušíme. Writer, výborně. A tady by to chtělo určitě flat barrier. To jsem měl stavit už předtím dávno. Writer. Kam tě můžeme dát? Zatím nikam, ale můžeme tě pak dát sem, myslím, že nikam. Hele, sem ho můžeme dát, ok. Dobrá. Tak. Teď se mi toto... Loss in loyalty. A nearby foreign city has declared independence from its former civilization and become a free city. Aha. Kdo kde? Jsem se tam měl nechat přesunout. Ta světový kongres, OK. Zakazuje kácení anebo vyčišťování, jasně, typů, dobře. Clearing features of the chosen type yields gold equal to the production foods. Coupé chce zakázat samozřejmě a Montezuma s Matyášem. No, hele, Diplomatic Victory. Samozřejmě my si dáme body. Tentokrát nebudeme šetřit, dáme za 10, to je moc, za 9 asi, to mělo stačit. Arms control, all price of to equal. Všichni to zaměřte na Roberta Bruce. Tak, a deforestation treaty. Já už asi jako... Už nechci kácet nic, myslím, že já už tam mám všechno vykáceno, co jsem chtěl pokácet, takže za mě klíďo píďo, ne, woods, rainforest, já tam mám pár rainforestů ještě a woods tam jeden teďka chci možná pokácet, takže, a uvidíme, tak, to je jedna věc, a bude Nobelová cena míru, musician scientist, aha, generování Diplomatic Favor, no to získáme určitě, takže to odhlasujeme takhle. To vyhrajeme, že generujeme nejvíce favorů. Máme, že máme suzeriany všechny. Prohibits Rainforest. Vlastně to jsem chtěl, že jo. Yep. Robert Bruce je cíl. Jasně, zaměřený všichni mají svý MAD na toho. Já mám Diplomatic Victory, výborně, kdo hlasoval ještě pro sebe, pro hodně, nebo hodně bodíků dal. Wilfried a Coupé, hej, jsem vás přihlasoval, parchanti. A Nobelová cena míru, jasně, bude, proběhne panáda. Return to game. Jasně, to je Nobelová cena míru, to jsme to. A World Games, jsme skončili druzí, no těsně skoro. Měli jsme, Coupé byl první, měl 350. A my jsme druzí za 203, jako druzí získáváme 50 Diplomatic Favor, 2 turism za každý stadion a 2 turism za každý Aquatic Center, což máme docela dost toho, takže to bude fajn. Tak, rokové kapely my musíme pojmenovat nějak a musíme jim dát...
nějaký tady tyhle ty povýšení, což mě asi úplně neto, Space Rock, Reggae Rock. Tak, pak je vyšleme pryč. A my můžeme větrnou elektrárnu, ale já chci Open Air Muzeum. Tak, další kolo, spisovatel H.G. Wells, Válka světů, jasný, co jinýho by taky mohl napsat, jako první. Válka světů. Nep. The time will come, and is it... Výborně, to jsme dokončili. A to je... všechno? No není, ještě tohle to můžeme dodělávat, okej, okay, no tak to doděláme. Tak, v Erebre by to chtělo asi Flood Barriers, ne, opravit theater, určitě opravit theater jako první. A jo, tohle bude zaplavený, no, to s tím se tady můžeme rozloučit, což je docela blbé. To je docela hodně blbé. Tak, a kapely vy půjdete zahrát do... oh, 26. Uhu. K Robertu Bruceovi nebo ke Gilgameshovi by to klidně chtělo. Pojďte ke Gilgameshovi. Jedna. Sem. Ty napiš čas, stroj času, jasně. Další Wellsův skvělý román. A... tady jsme postavili tohle, takže... no nic jsem nechtěl. Takže ruské kolo. No jasně, Denouncis, výborně, to už tady bylo. Montezumo, to není nic nového, tak tohle taky není nic nového. A nic nového není ani to, že ti to nedám, Roberte. A to můžeš zapomenout. Mhm, opakuj to, jasně, výborně. Výborně, Shipyard. A... Aquatic Center, potřebujeme Aquatic Center, potřebujeme i tyhle ty věci. Art Museum. Jo, to nechci. Další kolo. Dvacet dva. Blížíme se, to je tak, víte, jak běží, tam máte to na dosech a ono se to furt vzdaluje. Jo, co kde můžeme ještě udělat, ty bláho. Ta Markana, ta nám pomůže docela 12 kol. Můžeme někde něco jako koupit? Já mám spoustu peněz, takže já to asi utratím za ty baráky tady, takže... Sewers, jasně, blbče, to jsem mohl dávno dělat tyhle ty věci, že jo. Jsem idiot, ale že jsem ale blbec, to víte, že jsem. Tak, Sewers. Takže tady máme strašný housing všude. No, tady už se to postaví za chvilku. Tady je to v pohodě docela stock exchange, asi ne, broadcast center, to nebude, to nechceme. Mohen a Deja Žužáru. Sewers by to chtělo asi. By tady mohla dále růst populace. Výborně, akademie. Temple tady stavím už bůh jak dlouho a postavíme tady asi i to armory, tak.
A ve Stockholmu... akvárium, protože chceme aquatic center a to, než to postavíme, to bude trvat hodně dlouho. Tak, no a teď jsme v podstatě bez peněz už, takže si to necháme asi ty peníze. Jop. Dobrá, další kolo. A je, Kanada dokončila nukleární fúzi. Máme první bombardér. Umístěn v Helsingborgu na základně letecké. Může být vybaven nukleární hlavicí a můžeme to svrhnout někde na světě. Aha. Tak, zde máme produkce... co? Trader možná. Spy. No. Můžeme koupit špiona? Myslím, že ne, co? Tradera můžeme koupit, ale špiona ne. Vat, tam by nám... nepřidává to pak nějakou kulturní budovu? Si nejsem jistý úplně. Ty spinkej, bombardéry, na tebe přijde brzo řada. Flood barriers, no to tady potřebujeme. Ne, potřebujeme opravit tyhle ty amfiteátry a tyhle ty věci. Arena, culture, tourismus, advancing to the conservation, civic, okay, to chceme, tak. Seaport, neighborhood. No v neighborhood budeme chtít určitě shopping mall, protože to nám přidává fakt turismus, takže to chceme rozhodně, flat barrier budeme chtít asi taky. A tím pádem jsme to kolo zakončili. Máme 286. Z 304. To já se obávám, že to dneska nedohrajeme. To je furt. Čtrnáct. Pojďme. Odemkli jsme vládu, nechci, nebo... Jo, dobrý, to je v pořádku. No to je hrozný, to je katastrofa, svět se šíří. Dohá zuby taky. Počkej, jo, my tady nemáme tyhle věci ještě vyzkoumaný, okej. Okay. Co nám to přidává? No, asi nic zásadního teďka si myslím. Tady nemáme Theater Square, ale možná opravíme už tu přehradu asi konečně. Co, Denounces nebo... ne, Grievances, ok. 292 z 305, ne. Je naštvaný. 292 z 305, dej tam 300 z 305, ne. Záplavy, ale máme přehradu, takže... The ultimate end of any ideology. Deset, sakra. Se zase vzdaluje. Prkínka. Tady z toho se stane ostrov nakonec, ty bláho. Toho se nakonec stane ostrov. Nechci novou vládu. Co ty rockové kapely? Jsou na cestě, co? A my můžeme další dělat. Tak, to je tady. Zahraj nám. Výborně. 300 z 307. 300 z 307. Opakuj cestu.
No, počkej. 305, 309, už se to blíží. Zůstal vůbec někdo v chatu? Přetahujeme. 10:45 téměř. National Park tady skoro nikdo nemá space, lepší asi než nic. To je zrovna pitomej výběr. To je to stejný, do prkínka. No nic moc, ale aspoň něco, aspoň neumřeli. Což tady můžeme dělat, lepší to, já nechci ale novou government, já mám úplně super government, jsem spokojený se svou government. Hele, další koncert, počkej, tady už nemůžeme, tady můžeme. Cool. No, nic moc, ale aspoň neumřeli. Tak, dobrá. Můžeme někam dát, tebe můžeme dát sem. Jak to, že to nevím? Jak to, že to nevím? Pojď sem a pojď se transformout sem a pojď pak sem, tak. A nějací další spisovatele? Nikam ne. Hudebníky máme nějaký? Máme nějakého hudebníka? Nemáme, teda malíře. Máme malíře tady a to je všechno. Všichni ten malíř ještě měl jít vlastně sem do prkínka, protože tady bude Art Museum. Tak pojď sem ty. My máme 305 z 309, je možné, že tohle kolo to zabalíme? Že bude konec? Nebo možná taky ne? Jemu se to nelíbí? Ještě není konec. 311 z 311! To je ono? Počkej za les. Co chceme tady stavět? Tady chceme shopping mall určitě. Taká koncertní šňůra tady a kapela se rozpadla. Postavte ještě bombu pro jistotu. Nebo co jiného tady můžeme dělat? Jo, muzeum, ok, ale myslím, že nemáme dostatek velkých osobností, takže pojďme udělat atomovku. Někdo na mě někde útočí. Ajajaj. Zde. Ajajaj. Někdo tady na mě něco dělá. Musíme upgradeovat. Mechanizovaná. Tohle bychom taky mohli už upgradeovat, co? Tak, ty můžeš střílet. Pal na něj. Dobrá. To se trošku bráníme. Trošku jenom. My tady máme tank někde, kde máme tank, tady máme tank, pojď se podívat nahoru. Tak, jo, a pak musíš upgradeovat teda, tady máme ještě starou karavelu. Ups. Bitevní loď tu máme, tam může upgradeovat na missile cruiser. To by taky mohlo jít. Cool. Pojď sem, ten by mohl mít dostřel. Další kolo. No, ne, ještě sofonizba. Sofonizba! Ha? Ha? Staří hardcore diváci? Ha? Ne? Painter's Guild, sofonizba. To byla naše malířka v Painter's Guild, co jsme kdysi před lety hráli. Mních. To je hezký. To je pěkný. Ta, jak se tomu říká, putna? Kutna je putna. Putna je historik, není putna historik? Ne. Kutna. Kutna je to? Je to kutna. Moc pěkný. The worth of a culture is not measured by its accomplishments. Hoďo! Hoďo! Yes! But in how those accomplishments and how they are remembered.
the beauty that you have inspired our it will ensure that our culture stands for. Měj se jedle. Čau. Yes. Yes. Vítězství. Kulturní vítězství. Krásné, byl to teda mohutný finish. Zbývalo nám ještě nějakých 100 něco kol. Ještě nějakých 100 něco kol nám zbývalo. Teda nevím, myslím, že jo. Grafy. Ranking. Ahsoka. Kde jsme někde na dní úplně, ne? You have achieved level of Ahsoka, jo takhle, aha, ok. Level of Ahsoka. Aha. To je hezké. Kulturní vítězství, paráda. View timeline, jo, to je tohle z toho. Export timeline, my mini just more turn. Ne. Jo, dobrá, tady buildings constructed, culture by mě zajímalo, je tady player culture, tak. Hele, ale jeli jsme dobře, tady jsme se drželi teda jako moc. Tady jsme dipnuli dolů a pak piu. A jak turismus. Je tady foreign turismus, jako cizí turismus, nebo je tady jenom great people, to jsme byli úplně čič. Kdo nás? Skoťák. Okej. Okay. Tak počkat, to je konec. Jo, to je konec. To je konec era score. To jsme se drželi tak nějak vyrovnaně. Science. To jsme se drželi v té horní, té lepší polovině hráčů. Cities founded. Jo, tady jsme zaspali v té střední fázi. Tady jsme drželi, byli jsme furt po zádu, o jedno až dvě města. A pak jsme se dostávali. Pak jsme to tou válkou. Wars declared. Ono se moc neválčilo totiž tady. Wonders. Oj, moc se to nestavilo. A počkej na broskom kombat. Kupé hodně. Ne, ten kupé. Matyáš bojoval. Města ztracená. No, my jsme Montezumu. Hezky. To. Ale tady nejsou turisti, to je škoda, to mě... Jo, tady máte kulturu, což je surovina, víru, zlato, což jsou suroviny, a turisti jsou taky surovina v podstatě. To by tady taky mělo být. Taky jako získáváte X za kolo. Dobrá, tak jo, to je hezké. Tím jsme teda dohráli civilizaci 6 za Švédsko, za Kristýnu. A dojeli jsme kulturní sek, výborně, sek nakonec. Dojeli jsme, nebo vyhráli jsme na kulturu, kulturní vítězství, první moje kulturní vítězství. Je to docela zajímavý, je to spíš takový to jako management, takový ten a la tycoon, plus musíte dávat pozor na spoustu věcí. A musíte vlastně znát všechny ty mechaniky a co stavět, co... vlastně čemu pomáhá a jaká z těch budov je dobrá pro vás ve výsledku jako postavit a tohle to povědomí asi získáte samozřejmě jako nějakým delším a častějším hraním, takže jo, jako uši, takže to není nic úplně, co by se člověk asi mohl nějak extra našprtat, ale spíš se to prostě osahat hraním a myslím, že jako vítězství na boji je asi snazší. Minimálně na téhle obtížnosti možná. Nevím. Možná zábavnější, těžko říct. No řekněme si to takhle, vytvořit vojsko a zničit druhé je daleko jednodušší a přímočarejší. Asi určitě. Samozřejmě pak člověk musí, vzhledem k tomu, že jsou tady ty světové kongresy a více hraje na diplomaci, tak člověk musí počítat s tím, že... To není tak jako, že zničím jednoho a všichni ostatní budou jenom nečinně přihlížet. Já jsem třeba ničil Montezumu a dvakrát nebo třikrát byla na mě jakoby svolána pohotovost. A
ta pohotovost neprošla díky tomu, že já sbírám strašně moc diplomatic favor, takže tak. Kulturní vítězství za Švédsko, je to paráda, nevím, uvidíme, zdali nás bude čekat nějaká další série z civilizace, jestli někdy konce března vychází Tropico, takže těžko říct. Každopádně já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, tyhle záznamy streamu a my se uvidíme zase někdy příště, tak čau.